Tak Hana jede na sraz veteránů. Musím to upřesnit. Není to sraz, ale výstava. A veterán není ona, ale její číza, kterou má po tátovi. Koupili 13. března 1948. Do zámecké zahrady to nemá daleko. Jen 985 metrů. Nechtěla tam být první a nakonec je poslední. Prkínko pod stojánek na ní ale nakonec vyšlo. Je tady nabito. Příští rok si bude muset přivstat, aby to na 10. stihla. Německá klasika, NSU, značka, která už zanikla, stejně jako česká ČZ. O to jsou cennější pojízdní veteráni. Tak si to pojďme důkladně prohlídnout. Jak je ten Brandýs malý? Potkáváme tady mladého motorkáře, který byl i se svými kamarády u nás podívat se na naši čízu v obýváku. Už to budou 2 roky. Dnes je tady i s rodiči a má tady 2 nádherné stroje. Javu 555 z roku 1959, co trhá asfalt, protože má motor po generální opravě, a krásnou čízu ve stavu nového stroje. Neuvěřitelné. To je ona. Ta by si zasloužila být v obýváku. Ty jsem taky dělal já. Jo, sám? Sám. Štětečkem? Štětečkem. Taky nemám, já jsem dvakrát jela. Linkování štětečkem. Opravdu je ten kluk dobrý. Tak šťastný majitel, tenhle číz. A sám dělal to zlatý linkování. Neuvěřitelné. Tak prohlídka pokračuje. Stroje v původním stavu. To jsou opravdové poklady. Na konci aleje, trochu mimo, 4 roky starý Harley. Také se možná dočká, že bude veterán. Přiznám se, takhle jsem jeepa ještě ze spodu neviděl. Ne, děkuju, teďko ne. S náma pojede děti. Malinko stranou atrakce pro děti. A stále narváno. Káče, Piggy, Líza, Kokráč a Oskar.
Parádní kousek. Bylo jich vyrobeno jenom něco přes 14 tisíc. A rok se dává dohromady, jo. To bylo v takovým hrozným stavu. Veteránisti se fotí, tak volám na Hanu, ať si tam jde taky stoupnu. A ona žene, že má veterána mladšího o 2 roky, než je sama. No ale to se nezmíní. To jsou klasy. A ty si potom vemeš tu druhou, aby tě odvezla, jo? To je taky, víš, originální. Ta helma. Prosím tě, tu jsem si kousla, protože nebyly helmy. To bylo v Maďarsku, to je hrvý. Takže lehonka. Tak jaký to bylo, Hano, na srazu veteránů? Přepichový. Jo? Jo. Měla jsi nejstarší motorku, nebo jsi byla nejstarší ty? Já jsem byla nejstarší. A jediná ženská, jo? Jo. Tak jediná ženská, no,